situací 2 na 1 padá vždycky hodně gólů. Velká část z nich ale proto, že brankář a obránci moc netuší, co přesně mají dělat. Nebo nevěří jeden druhému a snaží se za parťáka situaci zahasit, čímž ji ale většinou jenom zhorší. Když si ale brankář i obránce plní svoje úkoly, dá se i při bránění situací 2 na 1 dosáhnout úspěšnosti přes 90% a gólů z nich padá mnohem méně. V první řadě je potřeba si uvědomit, jak je pro brankáře důležitá práce s osou hřiště. Podle toho, jestli jde míček přes osu hřiště nebo ne, se brankáři výrazně mění jeho činnosti a z nich vyplývající úspěšnost zákroků. Když jdou na brankáře dva útočníci a míček nepřekročí osu, nemusí brankář měnit gard a dělá jen drobné přesuny. Může se tak soustředit na ideální postoj, postavení v brankovišti, zmenšování střeleckého úhlu nebo čtení čepele a jeho úspěšnost tak bude vysoká. Pokud se při útoku dvou útočníků dostane míček přes osu, ať už křížnou přihrávku na volného hráče nebo výběhem přes osu, musí brankář řešit přesun a udržení postoje. Nemá čas na analýzu situace a jeho úspěšnost tak logicky bude nízká. Brankář by tedy vždycky měl chtít, aby střela, pokud k ní dojde, přišla ze silné strany a aby se míček nedostal přes osu hřiště. A právě s tím mu v situaci 2 na 1 musí pomoct obránce. Pro řešení situace 2 na 1 se dají určit dvě jednoduchá pravidla. První, které říká, co by brankář s obráncem měl dělat, je všeobecně známé a učí se už odmala. Ze situace 2 na 1 se vytvoří situace 2 na 2 tím, že brankář kryje hráče s míčkem a obránce hráče bez míčku. Toto pravidlo ale už neříká, jak mají brankář s obráncem tyto situace 2 na 2 řešit. A to sebou přináší několik obvyklých chyb, které jsou k vidění na každé úrovni. Od turné starších žáků až po mistrovství světa. Nejčastější chybou je, když chce obránce rychle zachránit situaci nebo pomoct brankáři a vystartuje na hráče s míčkem. Uvolní tak obrovský prostor pro křížnou přihrávku a dostává brankáři do situace, kterou nemůže řešit s dlouhodobě vysokou úspěšností. Druhou, i když méně častou chybou je, že obránce pokrývá hráče bez míčku příliš osobně a uvolní tak osu hřiště. Takové řešení logicky nemůže skončit jinak než samostatným nájezdem na brankáře přímo středem hřiště. Třetí obvyklou chybou je, když brankář spekuluje s křížnou přihrávkou, protože nevěří obránci, že pokryje hráče bez míčku. V tu chvíli brankář nezmenšuje střelecký úhel a připravuje se na plánovaný přesun. Díky špatnému postoji i postavení brankovišti, tak má dlouhodobě nižší úspěšnost proti přímé střele. Když brankář a obránce chtějí krýt každý svého hráče, je ještě potřeba, aby věděli, jak to mají udělat, aby to bylo co nejefektivnější. Druhé pravidlo tedy udává, že brankář hlídá prostor před osou hřiště, zatímco obránce má na starosti prostor na ose a za osou hřiště. Dá se vybrat několik běžných zápasových situací, na kterých se dá snadno ukázat, za co má zodpovědnost brankář a za co obránce. Brankář v situaci 2 na 1 zodpovídá především za střelu z náběhu, za střelu od mantinelu, za kličku na bližší tyč, za kličku přes osu v blízkosti malého brankoviště, ale třeba také za střelu od hráče, který přiběhl osu a celou akci překřížil. V těchto situacích brankáři obránce nemůže nijak výrazně pomoct, aniž by podstupoval riziko, že sám udělá chybu, kterou soupeř potrestá. Obránce má pak v situaci 2 na 1 zodpovědnost především za výběh hráče s míčkem na osu nebo přes osu, za přihrávku na zadní tyč, za přihrávku přes osu, za dlouhou kličku přes osu kolem velkého brankoviště, nebo za přihrávku od tyčky do druhé vlny. To jsou naopak situace, ve kterých obránci nemůže brankář nijak pomoct, aniž by začal spekulovat a přestal plnit své povinnosti. Vzhledem k ose hřiště má obránkyně dobré postavení, aby zvládla pokrýt svůj prostor. Brankářka si vyjíždí a řeší hráčku s míčkem. Po pár metrech je patrné, že brankářka situaci bez problému zvládá. I přesto obránkyně vystupuje proti hráčce s míčkem a uvolňuje tak prostor, odkud pak padá gól. Obránkyně dostupuje hráčku na ose, aby na ní vytvořila tlak, ale zároveň je pořád schopná pokrýt svůj prostor za osou. I když je brankářka připravená na zakončení od hráčky s míčkem a má tak vysokou pravděpodobnost na úspěšný zákrok, obránkyně zkusí zabránit střele a uvolní prostor, ze kterého brankářka nemá šanci míček chytit.
obránkyně je v téměř perfektním postavení, aby vytlačovala hráčku s míčkem od osy a zároveň zvládala pokrýt svůj prostor za osou. Ideální výchozí pozice pro úspěšnou obranu. Obránkyně se ale rozhodne udělat krok proti hráči s míčkem a zkusit jí ho vzít. Brankářka sice není v ideálním postavení, i když není patrný důvod proč. I tak ale měla výrazně vyšší šance chytit střelu ze svého prostoru, než z uvolněného prostoru s osou.